Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u speciálního výkladu, u věšteckého speciálu, který se vlastně týká tvořivého plánu. Já ho nazývám mandala tvořivého plánu. Nezapomeňte, že tento výklad si můžete objednat pro sebe a odkaz je v popisku tohoto videa. No, věštecký speciál, možná se ptáte proč, ale není tomu dlouho, co jsem oslavil 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Ten druhý milion, musím říct, se objevil tak jako mnohem rychleji, než jsem čekal, protože ten první milion shlédnutí jsem sbíral vlastně téměř 3 roky a mně přijde, že tenhle ten druhý milion přišel prostě neuvěřitelně rychle. Tak jsem říkal, jako takovou odměnu vám udělám tenhle výklad. Já tady mám prsten, ten si nasadím na prst a ten výklad jako takový se skládá ze svého srdce, který reprezentuje karta z Osho transformativního tarotu. A pak má takhle vlásky, takové paprsky, a ty se týkají vlastně jednotlivých pilířů, ze kterých můžete budovat svůj plán. A nezapomeňte, že toto je obecný výklad, tedy bude pasovat víceméně na všechny a ne všechny informace musí úplně rezonovat, ale v každém případě jsem si žádal o to, aby ty jednotlivé pilíře směrovaly všechny k tomu, co se mají dozvědět, buď k tomu, co už vědí, nebo k tomu, co už tvoří, nebo k tomu, co se teprve začíná rodit. Takže i v závislosti na tom, kde vy stojíte pomyslně v té tvorbě svého plánu, tak s vámi více nebo méně budou ty informace rezonovat, protože v některých už budete mít potvrzení a v některých to ještě nebude tak úplně ozřejmený a bude se vám to vlastně odkrývat. Bude to takový proces. A já jsem k tomuhle speciálu vybral jenom ty karty, které nejsou mým výtvorem. Říkal jsem si, že si chci povykládat s kartami, které používám mimo kameru. A jsou tu andělské klíče, jsou tu karty cesty, jsou tu další karty, vy je uvidíte v průběhu. Myslím si, že už všechny je vlastně tak nějak znáte z mého YouTube kanálu z minulosti. Není to potřeba vysvětlovat. Ale teď se natáhnu pro svůj pracovní sešit. Aby bylo možná ještě fajn zmínit jednotlivé pozice těch karet. Třeba tady ty andělské klíče představují takzvané první nitky, které vás navádí k tomu poznat ten pilíř. Pak dostáváte vhled pomocí karet cesty, který vás pozývá k tomu základu toho pilíře. Pak se tam otevírá druhotný vhled, který představuje to, co si vlastně myslíte, co je určující z vaší mysli, ale co není až tak podstatné a co vás trošičku tak svádí jako z toho plánu tvořit ten pilíř. A pak tam je karta, která ukazuje hlavní charakteristiku toho pilíře. Hlavní charakteristiku, když byste ho měli jednoduše pojmenovat, tak jaké jméno by ten pilíř vlastně nesl. A pak co s tím, takzvaný akční plán, který tvoří trojice karet, které jsem tu vyskládal. A závěrečná karta je z tarotu a ta říká vlastně, o co se v té dané záležitosti jedná. Takže z těchto karet se skládají pak jednotlivé pilíře a vlastně vy nemusíte vůbec teď v tuhle chvíli přemýšlet nad těmi pilíři. Oni se vám budou ty vhledy přirozeně tím směrem otevírat. No a já začnu tím prvním, což je srdce mandaly tvořivého plánu. A vychází tady karta osvícení.
A já vám k tomu něco přečtu. Když něco děláte, buďte velmi pozorní a bdělí, a pak budou i maličkosti posvátné. Zvaření či uklízení se stane posvátná činnost, bude to akt uctívání. Není důležité, co děláte, hlavní je, jak to děláte. Můžete zametat podlahu jako robot, jako mechanický stroj. Musí být čistá, taky zametáte. Ale v tom případě míjte cosi velmi krásného. Zametání podlahy může být úžasným zážitkem, ale vy ho promeškáte. Podlaha je sice čistá, nicméně tam uvnitř se nestalo něco, co se mohlo stát. Kdybyste byli pozorní a bdělí, byla by čistá nejen podlaha, ale vy sami byste měli pocit hluboké čistoty ve svém nitru. Zametejte podlahu pozorně, aby z vás vyzařovala bdělost. Když pracujete, sedíte nebo jdete, mějte stále na paměti jednu důležitou věc. Z každého okamžiku vašeho života by měla víc a víc vyzařovat bdělá pozornost. V každém okamžiku, v každém činu by měla zářit svíce bdělé pozornosti. Souhrným výsledkem je stav, jemuž se říká osvícení. Je to celkové spojení všech okamžiků, všech svíček, jež se stanou úžasně velkým zdrojem světla. Já myslím si, že to je velmi krásná karta pro začátek toho výkladu, který vlastně říká, co je srdcem všech těch pilířů, z čeho se to vlastně odvíjí, ta kvalita těch pilířů. Myslím si, že to je velmi dobrý základ, mějte ho na paměti. No a když se podíváme na první nitku, tak tu máme anděla osvobození se ze závislosti. Zbavil jsem se starých vzorů závislosti a stálého hodnocení. Pro svoji osobní práci si můžete i ten symbol anděla přemalovat do pracovního sešitu. Můžete si ho malovat na dlaně, na chodidla, aby aktivoval vlastně tu vaši sílu osvobození se ze závislosti. A já ho tady vnímám víc ve spojení s tím stálým hodnocením, kdy hodnotím, co je dobré a co je špatné. Když se podíváme na ten první vhled, tak máme tady kartu bezpodmínečné lásky. A říká, v jádru vašeho bytí se nachází bezpodmínečná láska. Pravdivě vypovídá o tom, kdo skutečně jste. Je to vaše vlastní podstata. Je neohraničená, neosobní a všeobjímající. A existuje v jádru vašich nejsilnějších emocí. Otevřete se a podlehněte jakékoliv emoci. Pokud je vysilující a láme vám srdce, otevřete se ještě víc. Tam v jejím jádru objevíte neomezenou, čirou, nikdy nekončící lásku. Zůstaňte v ní. Vy jste sama láska. A je to vlastně i vhled do toho, jak se osvobodit z toho stálého hodnocení. Že potřebujete podlehnout jakékoliv emoci a pokud je vysilující a láme vám srdce, tak se jí ještě otevřít víc, protože za ní je skrytá láska, kterou vy nevidíte skrze stálé hodnocení. Když se podíváme na to, co si myslí vaše mysl, tak tady máme bohyni duchovní ochrany, která říká, že vytváříte to, čemu věříte a že vám nikdo nemůže ublížit. A ono je to v rozporu a tady s tou bezpodmínečnou láskou. Mysl vám říká, abyste se chránili a chce, abyste věřili, že vám nikdo nemůže ublížit, ale když se vezmete, že potřebujete podlehnout těm emocím, protože za ní najdete skrytou lásku, tak už víte, že ta mysl s námi nemusí mít vždycky nejlepší úmysl. Když se podíváme na hlavní charakteristiku, tak tady máme kartu odpočinku. Takže váš pilíř, ze kterého
vy budete něco budovat, musí být založen na energii odpočinku, kdy si dopřeju chvíle pohody a klidu. Může to být to, že se v neděli probudíte a nevstanete z postele hned, ale zůstanete ležet a budete tam třeba 20-30 minut nebo hodinu. Nebo že si o poledni najdete chvíli na balkoně a přečtete si knížku. Je to moment, kdy si dovolíte nepřemýšlet, nekoumat. A zdá se, že ta závislost stálého hodnocení může být i v duchu, že chci pořád něco tvořit, že chci pořád něco dělat, že chci vytvářet nějaké hodnoty, ale víc uděláte v tomto pilíři tím, že začnete odpočívat. Co s tím na intelektuální úrovni, říká karta Hledejte znamení, co znamená, že vy máte být otevřeným znamením a otevření těm znamením. Intelekt je potřebuje vyhledávat a když se podíváme na to, co s tím z hlediska ducha, potřebujete si připustit, že to stojí na vás. Že ten pilíř a na tom, jestli budete odpočívat a jestli budete zaměřovat svoji pozornost na lásku, že to je jenom na vás, že se nemůžete na nikoho vymluvit. A fyzicky, ano, máte vytvářet nějaké hodnoty, nějakou činností, fyzicky máte dát procesům ano. Takže jakmile se před vámi vyskytne nějaký úkol, tak ho nemáte odkládat, ale máte následovat to, co vám vlastně říká třeba váš intelekt nebo co vám říká vaše intuice. No a když se podíváme, o co se jedná v tomto pilíři, tak tu máme kartu Eso mečů. Je to síla osvobození se, tedy první pilíř, osvobození se ze závislosti, stojí tedy na tom, jak jste schopni osvobodit se od věčného posuzování. Když to uděláte, když vytvoříte prostor pro odpočinek, když budete otevřeni znamením a když budete jednat na základě impulzu, tak můžete vlastně otevřít cestu k jistému vítězství ve smyslu, že vybudujete na tomto pilíři nějaký úspěšný plán. Když se podíváme na druhý pilíř, tak tu máme anděla čistoty a průzračnosti. Opouštím staré, zakořeněné vzory a iluze. To je první nitka. Tedy on nás vede k tomu, abychom si uvědomili, že je velmi důležité v tuto chvíli opustit to, co je v nás tak hluboce zakořeněné, že nás to vlastně neuvolní, že nám to nepomůže vyčistit si ten svůj akční plán v tom, co chceme dělat. Můžou to být zakořeněné pochybnosti o sobě samém, ale když se podíváme na kartu vhledu, tak tu máme kartu požehnání, která říká: požehnání vás zahrnují a jsou všude kolem vás. Záleží na vás, zda se otevřete a přijmete je, rozpoznáte je a plně je využijete. Vězte, že vše, co přichází neočekávaně, je dar od Boha. V neočekávaném se objevují skrytá požehnání. Sledujte, jak je všechno sladěné a jednoduché. Pozorně naslouchejte. Milost právě zkouší dostat se skrze vás. Blaženost života vyžaduje, abychom ve svém okolí aktivně vyhledávali znamení. Už v prvním pilíři. Signály a odpovědi na naše nejhlubší modlitby. Požehnání jsou všude. Každý okamžik je požehnaný. Otevřete své srdce a získejte hojnost, která už je tady. Ale my už můžeme mít zakořeněné vzory a iluze, které nám vlastně říkají, že nic není tak, jak to vypadá. Může tam být nějaký pochybovačný brepta uvnitř nás, který vlastně všechno schazuje. A možná nám k tomu řekne víc karta na pozici, co si myslí mysl, ten druhotný vhled. Anděl pravdy
Vyjádřete svoji pravdu jasně a s láskou. No, když si vezmu toho breptu, o kterém jsem hovořil, tak my někdy toho breptu upřednostníme před svou intuicí a ten brepta leckdy něco schodí se stolu, protože to není moc praktické, že to není moc na zemi. Vlastně je v tom část takového strachu z duchovního světa a z toho, že by něco mohlo přijít samo. Hlavní charakteristika tohoto pilíře je popření, co znamená, něco uvnitř sebe popíráte a to, co popíráte, je vlastně základem tohoto pilíře. A v momentě, kdy si uvědomíte, že to popíráte a co to je, no, tak už jste na půl cesty domů. Na intelektuální úrovni se máte ptát svých andělů, což rezonuje jednak s tím hledáním znamení, ale i s tou kartou požehnání, že intelekt vlastně máte využít na to, abyste se spojovali s andělskou říší, dotazovali se andělů. Na úrovni ducha se máte spojovat s ochotnými lidmi. Je to o výběru, přirozeném výběru, ne násilném, ale přirozeném výběru lidí do svého života. Tady spojuji se více s ochotnými lidmi nebo s lidmi, kteří mě prospívají nebo kteří mě inspirují. A může to být i tak, že vnímám kolem sebe takové lidi, kteří mají v uvozovkách štěstí, protože jsou nějakým způsobem požehnaní a já mohu chytit něco z jejich požehnání tím, že s nimi pobývám. No a když se podíváme, co fyzicky, tak si nemáte dávat za úkol tento pilíř vystavět rychle, ale máte si na to dát čas, několik měsíců. No a když se podíváme, o co se jedná v této záležitosti, máme tu princeznu poháru, která je svobodná, která je radostná, kterou nic netíží, aby byste měli v tomto pilíři využít její lehkost. Tedy osvobození se a lehkost. To je další váš klíč k vybudování tohoto pilíře. A z lehkosti potom může přijít další plán. V třetím pilíři máme jako první nitku andělu směru a cíle. Znám svoje cíle a také jich dosáhnu. A anděl vás vlastně přizývá k tomu, abyste s ním komunikovali. Zeptejte se svých andělů. Andělé vám mohou našeptat, co potřebujete vědět ke svému plánu ve snech, v bdělém snění a podobně. První vhled je o nenucenosti. Milost se projevuje nenuceně. Cítím, že to nemusím tady už víc rozebírat. Chce se mi říct, že ta komunikace s anděly by měla být nenucená, neměla by být škrobená, neměla by být strojená, ale v duchu se zeptám, anděle, tak co myslíte, že bych měl dělat? A vlastně od té otázky poodstoupím a nechám ji jako času, protože anděle nemusí odpovědět hned v tu chvíli, ale mohou vám to říct třeba za 5 minut. Vaše mysl a má dojem, že potřebuje bohatství, že potřebuje potvrzení v okamžitém výdělku, v tom, že se zhmotní okamžitě příliv nějaké hojnosti, což je pro vás v určitém slova smyslu chyták. Ale když se podíváme na hlavní charakteristiku, tak je to o přežití. To znamená, není to teď o tom být zaplavený hojností, ale o tom každý měsíc mít postaráno o svoje životní náklady, na jídlo, na střechu, nad hlavou. Jde o přežití. Nejde o to mít hezké oblečení, nejde o to mít nové boty, nejde o to mít něco nového, jde o to přežívat. Takže v tomto pilíři mají vlastně klesnout nároky na to, že by vám andělé měli přinést honem rychle nějaké finanční blaho. Oni vám mohou přinést, ale bude to spíš ve spolupráci s vaší vděčností a za to, jak rozvíjíte tu vděčnost. Co s tím v tom akčním plánu? Intelekt máte využít na to, abyste věděli, že všechno má své správné načasování a možná i to bohatství, po které mysl touží, přijde, ale později, možná v návoznosti na ten předchozí pilíř, možná do několika měsíců.
duchu máte dát hluboké a hlasité ano, aby dělal to, co cítí, že chce dělat. A když se podíváme, co fyzicky, tak než uděláte nějaký krok, máte si ho vždy dobře rozmyslet, máte si ho vždy dobře procítit, naladit se na něj, pohovořit o tom s anděli a teprve pak ten krok vlastně udělat. Takže jak je vidět, a ne žádný spěch, andělé chtějí, aby ten plán se tvořil s radostí, s lehkostí, a že se máte nejdřív osvobodit z něčeho z minulosti. A řekněme, že tento třetí pilíř je o nějakém hluboké radosti a sdílení té radosti se světem. Podíváme se na další pilíř. A jeho první nitka je anděl spirituálního růstu. Čím více se otevírám, tím lépe chápu tajemství a poselství vesmíru. A to mi chce říct vlastně tady, když jsem hovořil o tom, že tam může být strach z toho duchovního, že tady se nám ten strach trošičku bude rozpouštět. Takže je potřeba se více a více otevírat duchovním světům. Ten první vhled nám přichází skrze kartu rozlehlosti. Vědomí je jako příroda, celistvé, prostorné, svobodné. Existuje nějaká oblast, v níž skolabovalo vaše vědomí a celé vaše bytí onemocnilo? Jestliže se naše bytí zhroutí do jediné myšlenky nebo příběhu o sobě a svém životě, anebo se chytne do nekončící myšlenkové pasti a snahy porozumět, staneme se tím, na co se nejvíc soustředíme. Takže tady se uzavíráme, tady je potřeba se otevírat. Takže ta první nitka nás skutečně vede k tomu otevření, protože se uzavíráme a skrouháváme onu rozlehlost. Proč? Protože si myslíme, že to hodně závisí na nás. Myšlenka spojená s představivostí, tvořivostí a přírodou, bohyně země. Je to hodně uzemňující energie, tedy sami si myslíme, že se potřebujeme hodně uzemňovat, být v tom praktickém životě, být v tom v té realitě, ale je vidět, že anděl spirituálního růstu teď chce, abychom trošičku povolili ty kořeny, a řekněme ty kořeny, které nás příliš drží na zemi. No a když se podíváme na hlavní charakteristiku, tak pak je tu karta nápadu, co znamená, ten nápad potom přijde, bude z inspirace, ale nebude z toho přízemního, těžkého myšlení. Když se podíváme na co, ten akční plán, co s tím, tak na intelektuální úrovni vlastně nemáme dělat nic, potřebujeme ten intelekt úplně vypnout v tomto případě a ducha nechat cestovat do blízké budoucnosti. Je to jako kdybyste seděli u čaje, najednou si ulítli v myšlenkách kamsi, ani nevíte kam, prostě jste jenom duchem nepřítomní. To je přesně ono, ten duch si odcestuje do blízké budoucnosti, podívá se tam, prozkoumá zákoutí nebezpečí a pak se vrátíte znovu k tomu čaji a řeknete si, tyjo, to jsem byl někde pryč, ani nevím kde, a to stačí. A když se podíváme na to fyzický, tak je potřeba podporovat svoji odvahu. Odvahu, která pramení z důvěry v život, protože není třeba se bát. Není třeba se bát o to, jakým způsobem ten duchovní svět naplní moje potřeby. Naopak, já můžu odevzdávat to, co mi neslouží. No a když se podíváme, o co se jedná, máme tady sedmičku disků, která mě naznačuje něco o určité trpělivosti, ale také o pracovitosti. Dělám to, co potřebuju dělat, ale zbytečně nezapouštím ještě nějaké hlubší kořeny, abych mohl tím duchem ulétnout výš do nějakých duchovních výšin, nazbírat tam tu inspiraci. Pojďme se podívat do pátého paprsku, který nám otevírá anděl zdání a skutečnosti. Nechávám odejít své iluze a svým zrakem se dívám do reality. Je to anděl, a zase si můžete překreslit jeho symbol, který vám pomůže
zbavit se nadbytečného emocionálního nákladu, který vám pomůže zbavit se toho, co si myslíte o určitých věcech, a vlastně uvidíte jenom holou skutečnost. Tohle se děje, tohle se dělo, tohle se bude dít. Tečka. Víc nic. A když se podíváme na vhled, tak vlastně jak toho dosáhnout, je vyhradit si čas na tu meditaci. Být v klidu. A je to ještě trošku něco jiného než ten odpočinek. Chodíme, že u tohodle je potřeba vypnout hudbu, být v tichu, je tam potřeba se jenom uvolnit do toho, co je. Do toho, co je, bez nějakého podmiňování té skutečnosti. Musím si vytvořit prostor, musím to udělat takovýhle. Když si tadyhle dovolím meditovat, tak to není úplně čistý. Ne. Tam, kde jsem, tam, jak to je, já jenom vytvořím podmínky v sobě k tomu, abych mohl vstoupit do meditace. No a co si myslí mysl? No, že ten svět je nespravedlivý a to je ta iluze, a to je to zdání, to jsou ty emocionální zátěže. Takže ono tady, jak už se hovořilo o tom, vlastně nevytvářet si ty domněnky a nemyslet si, co si myslíme. V základu se dá říct, že problém je náš intelekt. To, co si myslíme, to, co chceme, na čem lpíme. Hlavní charakteristika je zjevení. Tedy u pátého pilíře se můžou věci vyjevit. Když nechám skutečnost být, věci se můžou vyjevit, věci se můžou sami ozřejmit. Takže pátý pilíř se vlastně tvoří úplně sám. A na intelektuální úrovni potřebujeme zotavit, co znamená, mysl je přepracovaná. Mysl už má plný kecky toho vymýšlení, jak to všechno bude. A duch říká, je čas obrátit se ke své intuici. No a fyzicky máme dělat kompromisy. Tudíž nespravedlnost, kterou zažíváme, je znakem našeho extremismu a my potřebujeme udělat kompromis. To nás vyváže z těch emocí. No a dá to pěkný základ. Máme tu trojku disků. Trojka disků, to už je o nějaké spolupráci. Cítím ji jako takovou žehnající sílu, otevírající. A zároveň nás nenechá usnout na vavřínech. Takže je to takový tvořivý proces. A máme tady jakýsi krystal, přes který proudí paprsek světla a vystává nám tady duha a různé možnosti. My můžeme začít vidět určité možnosti. No a máme tady poslední paprsek. A nitka, která se nám tady otevírá, anděl síly a odolnosti, v lásce probouzím svoji sílu a odolnost. Nechte to na sebe působit. V lásce probouzím sílu a odolnost. Schopnost rozlišovat. To už bude něco jiného. Ve schopnosti rozlišovat vás pravda nabádá k větší ostražitosti. Někdy se zcela zahledíme do zmatku ve své mysli. Máme udělat tohle, nebo mám udělat tamto? Zůstávat ve své mysli může být ošidné. Mysl se neustále mění a je velmi chaotická. Pokud chcete skutečně rozlišovat, naslouchejte svému tělu. Nikdy nelže. No a mysl nás bude stahovat do takové psychické tíhy, že tady máme bohyni stínů. Bude nás stahovat do pochybností o sobě samých a do různých procesů. Ale je to chyták. A o co jde v tomto pilíři hlavně především, jsou priority. Priority, které když si stanovím,
tak mi pomůžou projít kolem těch stínů. Co s tím na intelektuální úrovni? Procitovat velké šťastné změny ve svém životě. Ty, co byly, ty, co jsou i ty, co budou. A duch je připravený. Duch je připravený spolupracovat s vámi a na fyzické úrovni máte už jednat. A o co se jedná? O císařovnu, o plodnost, o velmi šťastný pilíř. Když si vezmete všechna ta shrnutí jednotlivých pilířů v této mandale, tak zjistíte, že tu nejsou žádné utlačující karty, ale že se nám to tady točí od toho osvobození přes lehkost, přes radost, přes každodenní práci, přes takovou cestu možností k úplné tvořivosti. Vede nás to k jednání, k nenucenosti a já vám budu přát, aby tento vhled byl pro vás spouštěčem velkých změn. A budu se na vás těšit někdy opět na viděnou. A pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, napište mi nějaký komentář, který pilíř s vámi nejvíc rezonoval, nebo jak vůbec jste vnímali tenhle ten výklad. Nezapomeňte, že ho máte k dispozici také jako osobní výklad. Všechno je v popisku videa. Mějte se krásně a někdy zase naslyšenou.